byla ušetřena. Tady nalevo, tady někde jsme měli kousek zatím rožkým a trávou ubytovní. Tak to ještě objedeme tady kousek, protože to mě na hranu zaujíval. No, to kolem dokola se muselo konit do samotného. Poslední zbytky tady. Kam dojedeme? Kam úplně pryč? Tam to fakt asi bylo to velitelství, tam nebo něco takového. Na tu stranu ty baráky. No, jedeme ven z kasáren, není o co stát. Tak. Tam byla nějaká zítka ještě malinkatá. Naprava nám tam udělali skatepark. Tady je to všechno důkladně zarostlo a tady někde jsme museli mít někde nějaký ubytování. Tady asi byla ta brána.